Otevíráme dnešní soutěžní den, jdeme na to! Opět základna vyčištěná, hora, mašině. Takže podařil se nám start na podruhé, kluci už nám běhli na závodní dráhu. Všechno zapojeno, malinké drobnosti tady byly, ale on si bolí odpotom. Zadu nám to holky ošefují koš a savice a už nám posílají vodu do přehu. Starná morci zvládli na poprvé a už nám valí vody do stroje. Vyběhli na závodní dráh, prouděl si to nachystali. Takže Janky nám vtrhli na tu závodní dráh, základna vyčištěná. Thank you.
po druhé to bylo v pořádku. Kluci už nám vyběhli na závodní dráhu, mají vodu v mašině a už to bude jenom na řadí. Bíhají na závodní dráhu, košíček nám letí do kádě, všechno zapojeno, takže už to jenom na prvňáři. Takže borci z kožišta stažal nám vnitři na závodní dráhu. Takže vlastně žám malý dopředu, základna vyčištěná. Takže na poprvé start, základna vyčištěná. Voda za chvíli ve smlu. Takže borci a borkyně, Slavkovic už nám blízký na závodní dráhu, vodička je z Vestroji. Takže tentokrát všechno v pořádku a už nám blízký na závodní dráhu, už nám... Takže průběží čtvrtý tým Session Cupu nám běl na závodní dráhu. Za chvíli bude mět vodičku ve stroji a už je takže to získá dvojka nám trhla na závodní dráhu, základna vyčištěná, voda v mašině. Thank you.
chlapci dolních studenek nám vlítli na závodní dráhu. Voda nám za chvíli povalí do stroje a je to na prouďáci. Kluci už nám valí od základní směrem proudu.